Andrej Babiš odmítne případnou abolici, o které mluví prezident ve spojitosti s touto kauzou, to je stanovisko, čerstvé stanovisko Andreje Babiše. Jak podle vás bude prezident republiky postupovat? On oznámil, dostaneme se k tomu později, protože právě dostávám zprávu, že nabídneme stanovisko předsedy vlády Andreje Babiše. Česká televize, prosím. Dobrý den, Karolina Jelínková, Česká televize. Pane premiére, jestli byste mohl reagovat tedy na to rozhodnutí nejvyššího státního zástupce a zároveň i na prohlášení pana vicepremiéra Jana Hamáčka, který vlastně řekl, že prý vaše kauzy komplikují vládě práci. Tak jak to vnímáte vy? Děkuji. No tak já jsem určitě rád, že došlo k zastavení stíhání mé rodiny, mý paní a děti a dalších osob, takže ta tendence je pozitivní. Na rozdíl od těch grafů, které jsem dneska ukazoval, že za naší vlády se daří a ty grafy jdou jedným směrem nahoru, tak tady ten počet obviněných klesá. 11, to myslím, že bylo 7, teďka je to 2, takže doufáme, že to skončí na nule. A vyjádření pana Hamáčka, no tak bylo by dobré, kdyby chodili na vládu kolegové ze sociální demokracie. Já myslím, že nás to nezatěžuje. Je potřeba víc pracovat. Děkuju. Další dotaz? Má to někdo? Český rozhlas. Pane premiére, pan prezident dřív naznačil, že bude v vašem případě udělit abolici. Jak se k tomu postavíte? Tak to moje stanovisko je stejné. Já si myslím, že není potřeba. Já jsem nic protizákonného neudělal. Samozřejmě jsem čekal, že to rozhodnutí pana Zemana bude složité vzhledem poptávce různých organizací a samozřejmě různých novinářů, kteří mě už dávno odsoudili, takže to rozhodování asi bylo složité, takže jsem čekal, že to bude asi komplikované rozhodnutí pro něj, takže já nejsem až tak překvapen. Ale znovu opakuji, že jsem neudělal nic protizákonného. Já myslím, že každý rozumný člověk pochopí, že celá ta kauza je vykonstruovaná, že se objevila jenom proto, že jsem v politice, že Česká republika obdržela tu dotaci, že ta firma, která na ní měla nárok, ji vrátila, takže bilance České republiky je plus 50. Takže je to absurdní záležitost. 4 roky mediálního teroru a hlavně pro tu rodinu je to úleva, takže aspoň rodina bude mít hezké Vánoce. Díky, televize Prima. Opoziční politici vidí řešení v tom, že byste měl rezignovat na post premiéra republiky, alespoň do té doby, než si vyřešíte své osobní problémy, tak co na to říkáte? Já nemám žádný osobní problém, já jsem úplně v pohodě. Já jsem velice rád, že jsem přišel do sněmovny, byl jsem kritizován, že jsem tady nebyl, tak snad ten projev, že jsem dohnal trošku to skóre. Já myslím, že je jasné, že naše vláda dělá plno pozitivních věcí pro lidi a opozice nemá žádný program. Vlastně vy jste celý den včera neříkali pravdu, a já vás znovu k tomu vyzývám, abyste neříkali, že Česká republika bude vracet peníze. Nebude vracet. Já chápu, že se to nehodí říct, že za opozice jsme přišli o 36 miliard, že ten pán, který stojí za organizací toho auditu, nás připravil 800 milionů. Ale tady není důvod v podstatě, protože přišel jenom auditorská zpráva, není to rozhodnutí Evropské komise a Česká republika teď bude čekat na český překlad a potom má 60 dní k tomu, aby se vyjádřila. Včera vlastně byly v prostoru různé čísla, asi 3, takže doufáme, že cesta, pokud je to pravda, pana Hřiba do Bruselu bude úspěšná. A pokud pan Hřib to zveřejní, tak já s tím určitě nemám žádný problém. Díky. Bez. Pane premiére,
zajímalo, kde jste, dejme tomu, sledoval tu tiskovou konferenci, jak jste, dejme tomu, vnímal ta slova nejvyššího státního zástupce tak, jak argumentoval a odůvodňoval to své rozhodnutí. A další věc, on říkal, že to rozesílal dnes datovou stránku, tak zdali byste měl možnost seznámit s tou písemnou formou. Ne, prosím, já jsem nikdy žádné rozhodnutí nečetl, na to mám advokáty, kteří to dostali, jak je zvykem, pár minut před tím tiskovým sdělením, to dostali do schránky a já vůbec netuším, co tam je. Já nikdy jsem to moc neřešil. Kde jste to sledoval? Prosím? Kde jste to sledoval? Jo, sledovali jsme to s kolegy, byli jsme na obědě. Část, prosím? Tady výdelně, no. Právské nové, aktuální. Aktuálně se zdraví Vrtlíček. Pane premiére, pokud je o tu abolici, mám pocit, že jste ještě nereagoval, pokud by se pan prezident proto rozhodl, jak vy na to zareagujete, zda to odmítnete, nebo je nějaký prostor pro to, že byste abolici dostal. Tady jeden dotaz, prosím. A druhý dotaz je, sám musíte cítit, že to zatěžuje Českou republiku, i my bychom určitě rádi mluvili rádi o jiných věcech, než neustále premiér, střed zájmu, Čapí hnízdo. Necítíte, ne, pane redaktore, že to skutečně zatěžuje hodně Českou republiku? Ne, vy zatěžujete Českou republiku, vy, hlavně Bakalové média, vy zatěžujete a vy poškozujete pověst naší země zahraničí, protože ty vaše různé vytrhnuté z kontextu nepravdy potom ty zahraniční jako Guardian a tyhle to kopírují. A tím poškozujete pověst naší v zahraničí. Zahraničí politiky to vůbec nezajímá. Vůbec. Nikdy jich to nezajímalo. Takže vy tady vytváříte tu atmosféru. Dneska je třetí čtení nejdůležitějšího zákona tady a budeme samozřejmě, budete zase řešit Čapí hnízdo. Takže pokud o tom nebudete psát, tak nikdo nezatěžuje nikoho. Já myslím, že... No tak můžete se smát samozřejmě, včera jste celý den lhali, že Česká republika bude vracet, není to pravda. A stejně to bylo i s Faltinkem, kde byly titulky Česká republika bude vracet 22 milionů. No nebyla to pravda. Ale potom už nenapíšete tu pravdu. Potom už to nenapíšete. Vždycky napíšete něco. Jo, takže včera to bylo v éteru, snažíte se sugerovat lidem, že se něco bude vracet a já znovu opakuju, že se nebude nic vracet. Není na to nejmenší důvod. A už si konečně ujasníte tu částku. Vy soutěžíte, kdo, jaká částka. 0,5 miliardy, 415, no kleslo, 280, 235, tak nech už to ten hřib zveřejní konečně. Na tom se dozvíte tu částku. A to je jenom návrh nějakých auditorů, kteří tady byli, chovali se podivně, někteří kandidovali na 13. mítě za Piráty, auditoři. Takže já len říkám, že je absurdní, že auditoři z Bruselu vykládají český zákon. A o českých zákonech má rozhodovat česká justice. České soudy, ne nějaký auditor z Bruselu. Mimochodem, já už jsem to říkal projevu, že ústavní soud v únoru, to bylo 3 roky, nerozhodl o ty stížnosti. To jsem přesvědčen a právníci to potvrdí, že Lex Babiš je v rozporu s evropským právem. Upírá základní moje práva. Takže pokud stížnost na církevní restituce byla vyřízena za půl roku, tak tady za chvíli bylo 3 roky. Takže je, absurdně je to v tom, já jsem to říkal v tom projevu, že já jsem postupoval podle toho zákona, podle Lex Babiš. A nikomu to nevadilo. A teď zrazu se někdo probudil a vykládá auditor z Bruselu český zákon. Takže a pokud někdo se mě ptá, jestli evropské zákony jsou na české zákony. No nejsou. Nejsou. I směrnici o zbraních Česká republika žalovala. A trvalo to 2 roky. My jsme svrchovaná země a zákony naše platí v České republice. A směrnice a zákony Evropské unie
ty buď akceptujeme, nebo možná i neakceptujeme. A když je neakceptujeme, no tak samozřejmě jsou tam nějaké mechanismy, takže určitě jsou tady české zákony, české soudy, česká justice a mně připadá absurdní, že vlastně Brusel argumentuje českým zákonem. Děkuji, posuním mě otázky. Televize Nova. No. Jak vy na to reagujete? Ale já jsem to řekl, že není důvod na abolici. Takže vy jste to odmítli. Ano, však já jsem to řekl v minulosti. Není důvod na abolici. Televize Nova. Dobrý den, pane premiére, František Můžek, Televize Nova. Já bych se chtěl zeptat, jestli si hodnotíte to rozhodnutí pana nejvyššího státního zástupce jako správné. To je, řekněme, první otázka. Druhá otázka ještě k té abolici. Pokud by přece jen pan prezident tu abolici navrhnul, pověříte někoho jiného, aby ji kontrasignoval, protože tak normálně stejně navrhovat. A poslední, pokud můžu poprosit... Proč zase spekulujete? Jo, nespekulujte. Já teďka mi píše Ovčáček, za chvíli budu mluvit s panem prezidentem a požádám ho, aby zkrátka tu abolici nenavrhoval. Proč spekulujete? Já jsem se k tomu jasně vyjádřil. Není důvod na žádnou abolici. Já jsem nic neudělal a vyjádřil jsem se k tomu jasně. Takže a já nechci komentovat rozhodnutí pana Zemana. On se nějak rozhodl na základě nějakých věcí a teďka je zase na státním zástupci, aby zrealizoval, co mu pan Zeman nařídil. Tam měl ještě jednu. K tomu auditu paní ministryně Dostálová včera tady říkala, že nemůže zveřejnit ten audit, že je označen jako confidential, nicméně vy jako premiér můžete jí nařídit, aby ho zveřejnila, aby jsme nemuseli spekulovat o tom, co v tom auditu je. Děkuji. Tak kde je paní Dostálová? Není tady. Před chvíli mi říkala, že Evropská komise to odmítla. Tak zavolejte Hřibovi do Bruselu, nech to konečně donese a ukáže. Ne? Anarchisti, piráti to zvládnou. Vyzývám primátora Hřiba, aby zveřejnil auditorskou zprávu. Můžete si to dát do titulku. Prosím vás, paní ministrině Dostálová, my nejsme banánová republika. Když Evropská komise řekne, že je to confidential, tak je to confidential. Já se divím, že už to dávno nemáte. Ten první audit jste měli. Ještě dřív než všichni. A ten server to vlastně avizoval už ve středu, se vědělo, že něco přijde, ne? Tak ještě poslední otázka. Vratislav dostal informace, prosím vás, pane premiére, já bych chtěl zeptat, vy se s opozicí nejspíš podnete úplně na tom, že celá situace je absurdní, nevím, že celá situace je absurdní, to jsme tady dneska zopakovali kolikrát, myslím, že opozice bude tvořit to samé. Nebylo by v danou chvíli nejčistším řešením si s tou opozicí sednout za stůl a domluvit předčasné volby? Protože voliči se dozvěděli spoustu nových věcí od minulých voleb a myslím, že by to vlastně mohlo očistit. Kterých nových věcí? Já nevím, já jsem se nedozvěděl teda. Co myslíte konkrétně, jsme se dozvěděli? No to, co tady řešíme. Prosím? Třeba to, co tady řešíme, tady dotýden. A co řešíte? Teďka co? Včera jste celý den lhali, že se vrací peníze. Není to pravda. A dneska řešíte co? Co řešíte? Kvůli čemu tady pořádáte českou konferenci? Prosím? Kvůli čemu tady pořádáte? Já nevím, já se tady nechci vidět. Vláďa říkal, že tady musím přijít. Já jsem vám napsal SMSku, tak si to rozpošlete. Já jsem v pohodě. Já jsem tady nechtěl chodit vůbec. Nevím, o čem mluvíte, pane kolego. Já jsem úplně v pohodě. Já jsem dneska občanům ukázal, co my tady děláme. A jsme úspěšný vláda. Velice úspěšný jsme. Takže opozice nemá program, tak teďka jste jim nalili krev do žil, protože je nějaký audit. A to, že oni, za ně se vracelo 36 miliard, že tady kradli korupce, manipulace, IROPy. Jo, já vám můžu tady číst 2 hodiny, co tady nadělala ODS a další strany z hlediska evropských fondů. Tak já jsem dneska byl pozitivní, nic jsem neříkal. Akurát, že teda ODS nám tam stále strká 30 miliard solárů do toho rozpočtu. Takže kdyby tam nebylo těch 30 miliard, tak máme minus 10. Jo? A kdyby oni tady neloupili a nerozvrátili tuto zemi, tak tady nestojím. Možná bych ležel někde na pláži. No, takže já jsem sem nechtěl, já se omlouvám, to on mě tady zavolal. Takže když můžu odejít, tak odcházím. Tak jo, děkujeme moc. A už mi volá pan prezident, tak nashledanou.